Čau slávisti, vítám vás u dalšího dílu Totálního podcastu. Za dva dny nás čeká derby, takže tenhle podcast bude taky speciální. Pozvali jsme si speciálního hosta, který derby vždycky hodně prožívá. K tomu se dostaneme. Je tady kapitán Jan Bořil. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Derby, co od toho nadcházejícího derby čekáte? No určitě to bude jako každý derby vyhrocený, emotivní. Hrozně se na to těším, protože fanoušci tenhle ten rok chodí jak na náš stadion, tak všude, po celý České republice. A takže je to speciální zápas, všichni se na to těšíme a já doufám, že vyhrajeme. Vy jste poslední derby zažil derby Bček, myslím, že to byl březen. To nebylo moc povedený, tam Slavia Bčko prohrála 2-0. Jak na to vzpomínáte? Pro vás to zároveň bylo speciální, že jste se vracel po těžkém zranění, k čemu se dostaneme, tak to muselo být dost strašný, ne? Tak bylo, všichni to viděli, jak jsem na tom byl. Já jsem to bral prostě sportovně, že to je prostě můj první zápas po takovém těžkém zranění. Nevím, jak bych to řekl, jako někdo očekával víc, spíš když mě pak viděli, tak některý na mě zlomili hůl, ale já jsem prostě věděl, že jsem prostě na začátku té cesty a že to prostě bude dlouhá cesta. A samozřejmě vím, že derby Bček prostě se nepodařilo, můj první zápas, nebylo to kdo ví jaký, ale... Nesebralo vám to tu motivaci dál pokračovat na tom? Právě naopak, prostě tak někdy hrajete výborný zápas, někdy zase špatný a já jsem věděl, že jsem prostě po strašném zranění, který vlastně mi říkali doktoři, že už se moc jako nezahraju nebo že nebudu hrát profesionálně fotbal a já jsem se prostě kousnul a věřil jsem tomu, že to dokážu, ale po tom zápase jsem si říkal, jestli vůbec ještě budu, ale vydržel jsem. Pak přišlo derby Aček, který dopadlo taky blbě, samozřejmě to jedno dobře. Tohle derby může být odplata trochu, nebude? Říkám si to v hlavě, no, pořád si to promítám, hrajeme doma, to máme velkou výhodu. Těším se hrozně na to, protože jsem se vrátil a samozřejmě derby je vyhrocený, všichni na to koukají. A je to prostě speciální zápas, jak jsem říkal, a prostě každý derby, ale i každý zápas chci prostě vyhrát. Když budete v základu, co klukům řeknete? můžete mluvit úplně otevřeně. Tak samozřejmě důraz, to je jako žádný servírky s nima, jako to vždycky jdeme na plný pecky jako a všichni to vědí a vždycky v té kabině si prostě burcujeme, říkáme si, jak máme hrát a hlavně prostě neprohrávat soube, to je alfa omega. Bolí prohra v derby víc než v jiném zápase? Jak se s tím pak vyrovnáváte? Protože hlavně třeba prohra, kterou Slavia utrpěla v závěru sezóny ligový, tak to je asi něco, z čeho se by se mnozí sbírali třeba půl roku. Možná do dneška. Tak jelikož je hodně zápasů, tak vždycky musíme hnedka to hodit za hlavu, protože to by jinak nešlo, ale samozřejmě to derby bolí prostě daleko víc, protože ty lidi prostě a všechno to, jak je to prostě teď velký derby, teď očekávání a nechcete to zkazit a teď víte, že když se to nepodaří nebo prohráte, tak prostě lidi vás prostě, nechci říct, trošku hejtujou, ale chcete prostě těm fanouškům ukázat, že vy jste prostě ty nejlepší a nechcete udělat jako žádnou chybu a chcete prostě vyhrávat a já to takhle mám a my to prostě tady všichni nechceme prohrávat derby, protože pak je to na tu psychiku je to hrozně těžký. A máte nějaký způsob, jak si čistíte hlavu? Jak se vlastně od toho odpoutat? Od těch emocí? Já druhý den, nebo když je čas, tak jezdím hnedka na rybaření. Rád rybařím, takže tam si vyčistím hlavu, tam jsem sám a prostě jsem klidný, úplně vypustím všechno a jenom se kochám na tu krásnou vodu a chytám ryby. Tahle sezóna je pro vás nepochybně velmi speciální. Nedávno zápas s Baníkem, kde jste se vrátil do základní sestavy po 2 letech skoro. Co jste v tu chvíli cítil? Nervozitu, strašně nervozitu. Za prvý jsem se hrozně bál,
Za druhý jsem to nechtěl pokazit nikomu. Viděl jsem, jak trenéři byli hrozně nervózní. Ale věřili mi, kluci mi hrozně pomohli a já jsem to zvládnul, takže mě to pak po tom zápase ze mě tak spadlo, že jsem byl fakt hrozně nadšený, šťastný, že se to povedlo, že jsme vyhráli, že jsem nastoupil po takové dlouhé době a za to musím jako poděkovat všem, kteří se na mě podíleli, jak s tím kolenem, tak samozřejmě na tréninkách a samozřejmě trenéři, kteří mě tady chtěli. Já jsem tady byl jako řada dalších slávistů a nikdo neskrýval překvapení, že jste nastoupil. Bylo to překvapení pro vás? Bylo. I když jsem to věděl už 3 dny dopředu, tak pořád jsem si říkal, ještě jsou ty 3 dny, ještě se to může změnit, ještě ten den. Takže já jsem pořád čekal. Samozřejmě jsem makal, pořád jsem se soustředil, koukali jsme na videa, pořád jsem si někoho pouštěl a pořád jsem si to promítal v hlavě. Takže jsem se hrozně na to těšil a říkal jsem si hlavně, ať mě nevystřídají, nebo ať mě nevyměnějí ještě před zápasem. Vzadu se hrálo ve třech, bál jste se toho, že to, tak říkajíc, neuběháte? Když jste se měl vrátit, tak se hodně psalo, že už to těžko můžete uběhat po takovém zranění, už nebudete tak dynamický a tak dále a tak dále. Upřímně říkám, že mě to vlastně vůbec nepřišlo. Přišlo mi vlastně, že to je starý Honza Bořil, tak řada i expertů, komentátorů pak vyjadřovala překvapení. Dal jste málem gól, což by bylo pěkný samozřejmě. To už by pak bylo na ten stadion vepředu. Tak jak jste to cítil během toho zápasu? Stačil? Jako cítil jste se stejně jako před těma 2 lety? Nebo cítíte nějaký omezení? Ne, necítím žádný omezení, cítím se skvěle. Začalo to vlastně, když skončilo vlastně jaro a šel jsem na vyndání, když byla dovolená na vyndání té destičky a 7 šroubů jsem tam měl a hrozně se mi ulevilo a já jsem pak přišel na přípravu a všechno jsem odběhal úplně skvěle, fakt jsem se cítil výborně, trenéři mě chválili, kluci mě chválili, takže od té doby vlastně to jenom zkvétalo a myslím si, že to byl vlastně ten moment, že mi to vyndali a já jsem vlastně mohl se rozběhnout. Pojďme k tomu zranění. Bylo vážný. My jsme o tom se bavili se Zdeňkem Houšteckým. Vy jste ten rozhovor, předpokládám, asi viděl. Byl to jako silný moment, kdy mi pak psalo několik fanoušků, jako to mi nedělali poprvý brečím u podcastu. Já musím říct, že jsem to třeba úplně nečekal, protože jsem čekal, že k tomu dojde třeba, když dojde na téma Davida Hovorky. A přišlo to ještě o něco dřív. Zdeněk Houštecký říkal, že vy jste, než se přišlo na to, co je špatně, že vy jste hrál přes bolest dlouho. Je to tak? Je to tak, no. Myslím si, že tak 3-4 měsíce jsem hrál s tím a pak jsem měl ještě nějaký prášky a strašně to bolelo. Jsem si to úplně vymlel, tu chrupavku. Já jsem vždycky po tréninku jel jenom domů a nemohl jsem vůbec chodit. Nemohl jsem vyjít schody, jenom jsem ledoval a ležel jsem vůbec, jsem nemohl nic, abych se vůbec připravil na ten druhý trénink. Pro mě to bylo hrozně dlouhý, strašný a samozřejmě mě mrzí, že přišlo to vlastně na Euru, když mě to začalo bolet a řekl jsem to doktorům, aby mi udělali magnetickou rezonanci. Tu mi udělali, ještě když jsme byli na tom Euru. A řekli mi, že to je modřina na kosti, že s tím můžu hrát. Že to prostě přejde, že to je dlouhodobý, ale že s tím v klidu můžu hrát. Kdybyste to věděl, tak byste to řešil. Kdybych to věděl, co to je. Kdybych to věděl hned, bych to řešil hned. A nemuselo by to vlastně ještě těch půl roku, nebo jak dlouho. Už bych třeba mohl být po operaci a byl bych třeba dřív na hřišti, ale je pravda, že prostě pak jsem trénoval a hrozně to bolelo a pak to poslední derby, když jsme prohráli na Spartě 1-0, tak už jsem si řekl, že už to prostě nejde, že už to musím nějak řešit, že si nemyslím, že to je určitě modřina na kosti, takže a pak se potvrdilo to, že to je vlastně chrupavka. Když jste se tu diagnózu dozvěděl, ona to byla vlastně chrupavka, což je problém a ukončilo to kariéru mnoha fotbalistům, i českým, i mladým poměrně. Je to vlastně artróza 4. stupně, pokud se nepletu, udělají se, já mám 2. stupně na kotníku, ale vždycky to rozběhám, ale dělají se výrůzky, které to vlastně obrušují.
Je to blbý v takové pokročilé fázi. Když jste se to dozvěděl, tak jste si říkal, že je konec kariéry. Jak se to vlastně dnes? Protože se vám zároveň muselo ulevit, že víte, co se děje. No, když jsem se to dozvěděl, tak jsem hrozně brečel. už teď trošku nakrapu. Protože jsem si říkal, že ve 30 letech jako nechci končit, že prostě určitě to nějak půjde. A doktor mi řekl, když to uděláme takhle, tak je prostě je to 50 na 50, možná míň, že se dostaneš vůbec na hřiště. Tak jsem z toho byl docela hotový a tak jsem to řešil. Kluci mi pomohli, David Hovorka mi pomohl, dal mi kontakt na Péťu Zemana z Plzně, ještě z reprezentace, že má kontakty v Německu. Tak jel jsem do Německa, tam jsme to řešili. Tam se jmenoval doktor Hanák, byl to Čech, ale žijící už v Německu, a ten mi řekl, když by mi udělal, že bylo několik těch jakoby operací a tak, říkal, když ti udělám tuhletu, tak už prostě si nezahraješ profesionální fotbal. A řešil to ještě celosvětově videohovorem, asi 10 špičkových doktorů, a ty se shodli, že prostě to nepůjde. Že prostě ano, třeba divize nebo něco takového, jakože jo, že na normální život určitě jakože není problém, ale na profesionální jako kariéru to už nevidějí. No tak z toho jsem byl taky hotový, zase jsem to nějak řešil, ale potom Péťa Zeman mi vlastně doporučil německého doktora Hinterweimera, který vlastně tohleto dělá, který je špičkový vlastně v tomto oboru. A já jsem tam za ním s manželkou, umí perfektně německy, dělá v německé firmě, tak. A ten doktor byl úplně bombastický, všechno nám vysvětlil prostě dopodrobně, jak by to bylo, jsou tři varianty. A na konci pak řekl, že není problém, že budu hrát profesionálně. Už jsem brečel znova. To už jsem byl šťastný. To byla i šťastná i manželka, že bych mohl ještě hrát, ale říkal, že to prostě bude trvat dlouho. Že ať se na to prostě připravím, že to nebude jako ze dne na den nebo za půl roku, ale že to prostě něco bude obnášet. A já jsem prostě šel do toho, když jsem věděl, že to prostě něco bude jakoby stát, obnášet, ale vydržel jsem a jsem rád, že se to dobře opadlo. Jaký to bylo po té operaci? Co vyndá chrupavka, pokud se nepletu? Ta se úplně ostraní, ne? Já ani nevím, jak to přesně dělali. Já jenom vím, že mi tady mám krásnou jízu, že mi vlastně naštípli, zlomili nohu a dali mi do úhle, abych ji měl rovnou. A pak mi tam dali tu destičku a ty šrouby, takže to bylo asi jako nejhorší spíš, že jsem necítil vlastně nohu, i když jsem měl svaly, tak ta kost hrozně se jako bere úplně nejvíc. Já jí měl úplně slabou tu nohu. A to jsem mohl mít svaly, jaký jsem mohl mít, a říká, ta kost je důležitá, až to proroste, tak potom cítíš sílu. A taky to hrozně trvalo dlouho. Kdy jste začal, předpokládám, že když vás to bolí a jste po operaci, tak myšlenky na fotbal asi ty aktuální úplně nejsou, ale kdy jste si začal říkat, jo, to se ještě dá, a teď to musím odmakat. Každý, kdo měl zraněný koleno, ví, že ta rehabilitace bolí, ať je to obzvlášť, když je to vás na to, když je to takhle těžké zranění, tak to není žádná sranda. A někoho to dokáže zlomit nebo psychicky s ním jako otřást, tak jaký to bylo? No hrozný, no. Když si představíte, že jsem předtím mohl dělat úplně cokoliv a pak najednou jsem jenom mohl ležet. 2 měsíce vlastně jsem nemohl vůbec šlápnout jakoby na nohu. A všechno musela dělat za mě manželka, takže to bylo hrozný, to bylo jako něco neskutečného. A samozřejmě pak ta rekvalescence a když jsem jezdil na fyzio, když mi lámali tu nohu, aby mi to rozejbali, tak to taky bylo nepříjemný. A prostě to období bylo jako jak pro mě, tak prostě pro celou moji rodinu jako strašný. Ale jsem rád, že jsem jako vydržel, no, protože to bylo jako náročný. Takže teďka už můžete vlastně 90 minut žít, jenom už ani nemusíte mít natrénováno, už žijete jenom z toho pocitu na hřišti. Je to tak? Teď už jo, teď já osobně si říkám, že jsem prostě vyhrál nad tím mým osudem a jsem rád, že můžu být tady s klukama. Takže golf derby je jasný.
Chtěl bych jim to vrátit s hurakama. A pak ten stadion. Proč já na to pořád narážím? Protože každý, kdo má rád Slávy, sleduje ty zápasy, tak si vzpomene na zápas s Barcelonou, na váš gól a potom ambiciozní přání viset na stadionu. Teď tam teda je nějaká reklama a ještě tam asi bude dlouho, ale tak to už by pak šlo, ne? Ale... Já doufám, že jo. Já doufám, že jo. No tak dal jsem góla Barceloně, dal jsem góla Kluži. V Barceloně jsem dal dva, ale jeden mi neuznali z offsideu. Tak já doufám, že kdyby se to podařilo, takže už bych tam mohl být. Ten gól v Barceloně, vzpomínáte na něj? Vzpomínám, no. Já jsem si ho pouštěl dneska několikrát znova. Je tam vidět, že jste měl vnuknutí, když maso měl míč a vy jste běžel, jako byste věděl, že ho dáte prostě. Já jsem šel prostě do vápna a říkal jsem si, určitě ten balon tam prostě přijde, musím tam být. A já periferně jsem za sebou viděl, že tam je protihráč. No ale on, jak mě viděl, já ho neviděl, tak on šel prostě ven a už mě nechal v offsideu. No. Ale v ten moment jsem to vůbec nevěděl a hrozně jsem se zaradoval, že jsem vůbec propasíroval do brány a radoval jsem se, ale hnedka bylo offside, takže smůla pro nás. To není jediný moment, který si asi fanoušci pamatují. Druhý moment je vaše hádka s Messim. Jo, bylo to přímo tady. Bylo tady kousek. Dneska jsme vybrali opravdu speciální místo. A co se tam odehrálo tehdy? Messi skončil na zemi, což se mu občas stává, to je vidět. Je to pravda. V ten moment šel balon do autu a já jsem si chtěl pokrejt. Viděl jsem Messiho, věděl jsem, že to je rychlá lasička, tak jsem si tam chtěl dát tělo. A když to rozhodčí písknul a video VAR vlastně říkal, ať to jde proskoumat, že jsem mu dal loktem, tak jsem si říkal, to přece není možné, jak jsem si jako kryl balon. No ale potom po zápase, když jsem to viděl, tak jsem si říkal, no tak to se tím musím omluvit, protože ten loket tam jakoby byl, ale v ten moment jsem to vůbec jakoby necítil, nechtěl jsem to, chtěl jsem si jenom prostě pokryt balon, aby ten balon vlastně šel do autu, aby jsem měl auto. Co říkal na to? On něco no, říkal, nadával, no, nadával, a to ani nebudu říkat, co přesně, ale bylo to zajímavé, tak aspoň. A co jste mu říkal vy? Ne, že jsem mu omlouval, že jsem to nechtěl, ale... tak aspoň byla nějaká sranda. Jak se... Dá se hlídat vůbec? Já, když se teďka podívám, hraje ve Spojených státech v Miami. A tam si dělá, co chce, víceméně. Dá se Messi uhlídat? Ne. Říká se mu, že je chodec. Že chodí, přesně což tak, je vidět, pořád tak. Chodí, ale když přesně má balón, tak najednou je to úplně jiný hráč. Právě po tomhle momentu, když jsem mu dal ten loket, tak si vždycky vzal všechen balón, když jsem já ho dostupoval, že jsem na něj většinou hrával. A vždycky tady si mě dělal, jak šel na jednu stranu, já šel na druhou, on šel zase na druhou stranu. Takže on to dělal takhle na schvál, asi 10-15 minut a takhle mě hrozně motal. Existuje nějaký hráč, který je podobný, který jste potkal? Třeba v Lize mistrů nebo v České lize? V Lize mistrů si myslím, se kterými jsme hráli s týmama, tak tam byli skoro jako všichni. Třeba Lukaku, to hrozně silný. Lautaro, to jsou útočníci a další. To prostě byl frkot, to bylo neskutečný, ale musím říct, že jsme si to všichni užili a byly to krásný zápasy. V derby si budete dávat pozor, na koho máte spadeno v derby? Na všechny? No, ne, na všechny ne, na všechny ne. Ale jsou tam jako pár zajímavých jmén. Ten, kdo mě zná, i fanoušci, tak vědí, o koho jde. Nerad bych to teď... Nemusíme říkat, já myslím, že to každý pochopí. Přesně tak, takže já jsem na to sám zvědavý. Na to jsem taky zvědavý. Těším se na to hrozně. Bude vyprodáno a já doufám, že budu hrát. Aspoň minutu a že vyhrajeme. Vy jste, když se tady bavíme o zápasu s Barcelonou, vlastně postupu přes Kluž do Ligy mistrů, kde se zase vy rozhodnul. Bylo to v době, kdy Slávě byla tak dobrá, že se tak nějak čekalo, že by postoupit měla. Jo? Když to takhle zjednoduším. Když dával Standa Vlček
gól na Strahově proti Ajaxu, tak to bylo v době, kdy ta Slavia nebyla zas tak silná a měla za sebou taky složitý období, ne moc úspěšný. Tehdy jste to cítil, že to je životní gól? Mě by to vlastně zajímalo, jestli ten gól proti Kluži není víc než ten gól proti Barceloně. Určitě proti Kluži je víc, protože jsme se dostali do Ligy mistrů. Byla to moje první vlastně Liga mistrů. Dá se říct i všech tady. A my jsme si zatím snem prostě všichni šli a když jsme to tady domácím zápase stvrdili, tak to bylo úplně neskutečný a hrozně jsme si toho vážili, protože jsme věděli, jak jsme na to dřeli celý rok a pak se nám to splnilo a pak vlastně jsme měli ještě krásný zápasy, krásný týmy, takže to bylo úplně něco neskutečného. Vy jste tu slavistickou renesanci zažil celou. Jak to období vnímáte? Je to výjimečný, naprosto bavíme se tady o tom se všema, ale vy jste i vlastně jeden z těch, který, kromě Jindřicha Trpišovského, Zdeňka Hušteckého, který to zažívají, Ondry Koláře, který to zažívají celý, tak to můžou srovnávat. Kdybyste to měl zhodnotit, dnešní tým versus ten, nechci říkat, asi legendární, můžeme říct, tým, který hrál proti Barceloně. Já bych to vzal asi ze začátku, když jsem sem přišel v roce 2016 v zimě. A právě chtěla mě hrozně Slavie vlastně. Ještě půl roku předtím, než jsem sem přišel. A já jsem si říkal, jestli tam vůbec mám mít, protože byly nějaké vlastně problémy. Nevědělo se, jak to tady vlastně bude. A moje žena mi říká, hele, nad čím přemýšlíš? Běž tam, že to je velký klub, je to největší klub vlastně v republice. A prostě vždycky se něco může stát. To se může stát v Boleslavi, úplně kdekoliv, kde jsem vlastně vyrůstal, odchovanec. Tak jsem poslechnul, šel jsem sem a vlastně od té doby to jenom zkvétalo. Prostě byly tituly, poháry a když to vezmu, když jsme hráli tu Ligu mistrů a teď tu současnou, tak si myslím, že dá se říct, že je to trošku odlišný, protože když jsme hráli Ligu mistrů, tak jsme byli takový zkušený tým, který jsme tady vlastně hráli delší dobu pospolu. Výborná parta a to teď je taky výborná parta, se kterou jsme udělali s klukama, ale jsou tady zase mladší hráči, a kteří chtějí ještě víc. A je to prostě na nich hrozně vidět, jak se chtějí rozvíjet a myslím si, že s tímhletím týmem a si myslím, že postoupíme daleko. Někdo říká, že ten tým je ještě lepší než právě ten, o kterém mluvíte. Vy to vidíte asi stejně. Určitě. Strašně se to zrychlilo, ta dynamika u těch hráčů a rychlost, to je prostě něco neskutečného. A já se vlastně i učím od nich, protože já jsem vlastně teď 2 roky jako nehrál, netrénoval, takže já jsem s nima trénoval a právě jsem koukal, jak běhají, jak mají změny směru a mě tohle to hrozně jako se tímhletím jsem se hrozně naučil. Koho jste si nejvíc oblíbil? Můžete to říct vůbec? Asi nemůžete. Já si myslím, jako kdybychom prošli celý tým. Všechny, jako musím říct, že třeba největší překvapení pro mě je Igo Ogbu. Jasně. Ten má největší prostě vliv na kluky a prostě srandista, jako je taky Zafy a prostě Tyži a prostě všichni tyhle ty kluci, prostě na nich prostě je vidět, že hrozně chtějí. A v kabině je prostě saranda, pořád děláme nějaký sarandy, oni nám, my jim, takže hrozně jako jsme se stmelili a ta parta je neskutečná. O Igohovi se říká, že je nejlepší, že má nejlepší čísla v Evropě. Je to tak? Je to nejlepší, věříte, že to je hráč, který jednou bude hrát, nevím, Premier League. City, Premier League. Určitě, jako jak povahově, hráčky a prostě lidsky si myslím, že jako na to má. Jaká je ta komunikace v obraně s ním, protože on taky někdy do toho jde hodně emotivně. Anglický, někdy se nechá se trochu uní. Jo, tak maličko připomíná i vás. Ale to je dobře a já tohle to hrozně mám rád. I trenéři tohle to mají rádi, že nemluvím jenom já, ale že mluví i ostatní. A když takhle podpoří Igo, tak je to úplně neskutečný a na něm to hrozně je vidět, že prostě chce pomoct jak týmu, tak i sobě a pak to funguje, takže jsme za to rádi. Tomáš Holeš. Pro mě Tomáš je prostě lídr,
neskutečný. Ten je zase klidnej. Ten neskutečný parťák. On je klidnej. Já to vždycky přirovnám, že to je tichá síla. On, když jako se na něj podíváte, jakou má on postavu, tak to je neskutečně, má hroznou sílu. A když se rozběhne, tak je strašně rychlej. Takže to je prostě, já říkám i oprovím, že to je prostě tichá síla. Oni mají prostě hroznou sílu a když se rozběhnou, tak jsou strašně rychlí. Takže a inteligentní kluci, takže holi, to je prostě jako taková klidná síla vzadu. Když se ohlídnete za sebe, Ondra Kolář, novopečený otec, tímto posíláme gratulace. Bude jeho výkon o to lepší, že je otec? Určitě, znám ho strašně dlouho, vím, co od něj očekávat a tyhle ty momenty, protože vím, jak čím si i on prošel předtím a vždycky vím, jak se mohl vrátit a teď, když jsem narodil syn, tak ještě bude lepší. Tak budeme se těšit. Kristos, jste o něm mluvil, asi hráč, který je pro řadu fanoušků poměrně překvapením, ne proto, že by se nevědělo, že je dobrý, říkalo se, že to je jeden z nejlepších kupů, koupí Slávě za mnoho let, že jednou to bude skutečně excelentní záložní. Ale co mě osobně, a už jsem se tady na to ptal několika hostů, překvapuje, jak žije Sláví, jak je na něm vidět i na venek, že on je tady opravdu rád, což u těch zahraničních hráčů, u Igoha třeba taky, ale u toho Kristose na to, že to je mladý kluk, tak je trochu překvapivý. Je to tak, je to tak. I vevnitř. Je to tak, ale tím. Je to prostě tou partou. My jsme ho přijmuli úplně s otevřenou náručí. Ne, říkám, prostě parta výborná, bavíme se. A on vidí, jaký jsme my. Kluci, který vlastně přišel, jsme se bavili, ty, že a spolu, tak ty to taky vidí, že prostě tady je parta neskutečná. No a pak se to hrozně odvíjí na tom hřišti, jak se mu daří. Přišel, je mu tady 19 let a je nejlepší na hřišti, takže klobouk dolů před ním. Jak se za tu dobu vyvinuli Jindřich Trpišovský a Zdeněk Houštecký? Zdeňka Houšteckýho zdravíme. Bavili jsme se o vás s ním. Má za sebou taky operaci, aby mohl lépe hrát bago. Ano, je to tak. Aby už se cítí lépe, jsme v kontaktu. Už se cítí lépe. Jak se vyvinuli oni? Změnili se vůbec? Nebo jsou pořád stejní? Myslím si, že se změnili. A vidějí ten fotbal ještě líp, než předtím. A jak říkám, je to hrozně prostě znát, jak ta komunikace a vidějí prostě ty jednotlivý hráče, jednotlivý ty prostory na tom hřišti a ty akce, tak to prostě z těch trenérů, co já jsem jakoby zažil, tak nemají. Nebo nemají ty ostatní a ty naši trenéři to mají úplně neskutečně. Co čekáte od letošní sezóny? Dva body, samozřejmě liga domácí, zatím to celkem jde až na jednu remízu. Sparta je na tom stejně, derby samozřejmě bude rozhodovat o Lečems. Evropská liga, to zajímá si každýho. Co říkáte na los AS Řím? Velký monument slavistické historie z roku 96. Gól Jirky Vávry v Římě. Snížení na 3-1 postup do semifinále poháru UEFA. Čekáte to sami? Já doufám. Ne, my jsme rádi, že máme takovýhle tým i týmy v té skupině. Samozřejmě jsme chtěli Anglii, chtěli jsme West Ham nebo Liverpool. Ale s tou skupinou jsme spokojení, mohlo to dopadnout daleko hůř, ale právě, že se teď od nás bude očekávat, aby jsme postoupili, ale je tam vždycky to ale, prostě každý ten tým chce prostě uspět, ale my uděláme všechno pro to, aby jsme my uspěli a co očekávám od tohle roku, no samozřejmě postup ze skupiny, to je jasný a samozřejmě titul. To je závazek. A samozřejmě titul. Dva roky nebyl a myslím si, že nebo měli bychom udělat ten titul. Jde ze Sparty větší strach, než šel pár let zpátky? Nebo to takhle nevnímáte a berete to tak, že je to pořád Sparta, že ať bude v jakýkoliv stavu, tak vždycky to bude vyhrocený? Tak vždycky to bude vyhrocený. Určitě se zlepšili.
jak personálním oddělení a všude možně. Udělali docela dost kluků z začátku českých a i slovenských hráčů a teď dokonce to doplnili s cizincema, takže ten kádr mají velice nabitý. Ale že bychom se jich měli nějak bát, to určitě ne, takže bude to derby jako každý jiný a já se vždycky na to těším. Nemůžu se na to nezeptat, když už se spekulovalo o tom, že skončíte s fotbalem, tak zase, kdo sleduje fotbal, ví, že máte i trenérské ambice. Jestli o tom můžeme takhle mluvit, můžeme mluvit otevřeně. Určitě. Je to vaše poslední sezóna v první lize? Vnímáte to takhle? Já doufám, že ne. Z začátku jsem si to nejdřív říkal, že bych chtěl ještě rok hrát, ale teď, když jsem se... Že vám není tolik? Není, no. 32 je... 32 a dva roky jsem vlastně nehrál, takže 30. OK. Takže určitě nechci končit. Chci hrát prostě co nejdýl, ale samozřejmě vím, že musím taky koukat na zadní vrátka, že nebudu hrát fotbal do kolika let. Do 36 se dá v pohodě. Nevím, jestli ve Slávi, ale někde snad, jo. Ale určitě by mě to lákalo nějakého trenéra dělat nebo něco takového podobného. Co je na tom jinak? Nebo co vás na tom baví? Tak baví mě určitě hřvát na ně. Ne. Rozvíjet ty kluky a vidět to, co vlastně nevidějí. Protože na tom hřišti a pak, když sedíte na tribuně, tak je to prostě úplně o ničem jiným. Někdy se jí hádáme s houšťou, že on to vidí tak, ale my na tom hřišti to zase vidíme úplně jinak, protože tam na to máte třeba setinku nebo vteřinku a prostě je to strašně rychlý. Takže někdy se hádáme, ale někdy to dáme jako dokupy, protože i on hrál fotbal. On je tak, všichni to mohli vidět i tady u nás, on je jako mentální kouč v podstatě, samozřejmě asistent trenéra, ale když jsme tady probírali jednotlivý hráče, jak on s ním pracuje, tak je vidět, že Jindřich Trpišovský se stará o trošku jinou stránku než on, což je logický, ale jak moc takovejhle člověk v kabině, který je v podstatě mentálním koučem, já beru, že jste takovej mladší Zdeněk Houštecký. Říká se to. Jak moc důležité je? Já bych to řekl asi, že on je jako my, jako hráč. On chce být prostě být s náma. On si myslí, že je mladý, když není. Promiň, Houšťo. On chce být jako my a on se pořád s náma chce prát a přetahovat a pořád právě s náma chce hrát bago a prohrál prej už hodně. Hodněkrát, no. My to máme rádi, když prohrál, protože potom nadává, vždycky já, že po mně flašky a všechno možný a každý ho vždycky pere. Ale teď už nás nedožene, takže je to dobrý. Předtím měl fyzičku a to bylo docela rychle. A takže on... To přijde zase teď, ale. Přijde to, trošku se to obáváme, ale uvidíme, jak na tom bude. Ale on má individuální přístup ke všem, takže vždycky, když je nějaký problém nebo prostě kluci nevědí, tak on si je prostě vezme, komunikuje s nima, volá jim, posílá jim videa nebo si s nima jde sednout a ukáže jim, hele, takhle bys třeba měl jinak běhat, takhle náběhy. Takže a pak jde do té kabiny a dělá srandu, pořád se s náma baví, takže on tam je prostě i mrvére. Tím toho ještě jednou pozdravuji. Doufáme, že zrychlí. Určitě. Vy jste, jak už jsem říkal, hrál za Bčko. Na začátku sezóny my jsme hodně o Bčku, hodněkrát jsme točili v Měcholupech, hodně jsme se bavili o mládežnické akademii. Teď se, když se na to podíváte nejenom očima hráče, ale i budoucího trenéra, kdo se vám líbí? Jak vlastně se vám líbí, jak funguje mládežnická akademie? Koho vidíte mezi těma mladejma? Máte v týmu Tomáše Vlčka. Hodně se o něm začíná mluvit. Z začátku byl poměrně nenápadný a já mu vždycky říkám, že vypadá jako Tomáš Souček, že se jako i fyzicky začíná tak trochu, vypadá jako starý, protřelej profesionál, vypadá starší než je, strašně zesílil. Tak je to on? Je třeba tohle pro vás prototyp budoucího ideálního slavistického odchovance, hráče?
Jednoznačně, jako strašně rychlej, nabušený. A on to říkal sám, když tady byl, já nevím, před myslím si, 2-3 rokama, tak byl prostě vyžleo a teď prostě přišel a je prostě strašně našlapaný a cítí se dobře a to je ta budoucnost a nejenom on, ale jsou to další Matěj Urásek a Pechyňo mladý, který přišel, teď je zraněný, ale na to, že mu je 17 let, myslím, tak v přípravě vypro... Má ještě bráchu, prý je ještě lepší. Říká se. Říká se. Tak přišel připravený a přípravu odjezdil tyjo, famózně, trenéři z něho byli nadšený. Takže ta mládež si myslím, že hodně šla nahoru a hodně kluků tam je zajímavých. Jak se v klubu projevily odchody? Odešel David Jurásek, odešel Ondra Linger. Je to vidět? Tak jelikož jsme to věděli už další dobu, tak jsme se na to nějak připravili. To cítíte vevnitř, já nemyslím, že to vidět nějak. Ale určitě to byli výborní kluci do party právě, jak Linži, tak David. A to byli bombardiáci a samozřejmě jsme smutný, že odešli, ale zase šli za lepším a nějak jsme se s tím popasovali, tak přišli zase noví kluci, zase jsme museli začlenit a prostě ta parta tady je a vždycky bude. A Tyžany, už jste o něm mluvil, to byl poměrně překvapivý příchod a teď je z něj pilíř slávistického útoku. Vždycky během utkání tady se ozvěje, dej tam Tyžanyho, výkřiky. Tak vy jste říkal, že zapadnul do party s Igohem, tak jaké je? Strašně hodnej kluk a chce hrozně na sobě pracovat a je to hrozně vidět, protože když přišel, tak já jsem mu hrozně nadával, protože jsme běhali kilometry a on byl posedí. Já jsem mu říkal, že prostě musíš být přede mnou, to není možné, abych já byl první a ty posedí. Pak i na hřišti jsem mu hrozně nakládal, no a postupem času vlastně on prostě viděl, jak Igo a prostě všichni prostě chtějí a prostě vědí, jaká to je parta, že to je hrozně vo hlavě, že vlastně přijde do velkého klubu. Tak se hrozně jakoby sklidnil, začal na sobě ještě víc pracovat, než vlastně předtím pracoval, že byl zvyklý na jiný tempo a tak, na tréninky. A prostě teď je to hrozně vidět, jak je uvolněný a dává góly. Koho musíte nejvíc honit? Kromě Tyžanyho. No já si myslím, že už tam teď jako skoro nikdo není, protože tam jsou samý běžci a je výborně rychlostně vybavení. Takže teď... Teď se běhá v celý český fotbalový lize, probírali jsme to tady, že to je druhá vlastně nejběhavější liga v Evropě hned po Premier League, což je neuvěřitelný číslo, nevím, jestli si to úplně všichni uvědomují, u čeho se podařilo dosáhnout a Jindřich Trpišovský se Zdeňkem Houšteckým nepochybně na tom mají zásadní vliv. Když to srovnáte od toho roku 2016, třeba tréninky, tehdy... Ten běhavý styl byl něco novýho. Tehdy Tomáš Souček působil jako robot chvílema. I těma objemama, který naběhal během zápasu. Tak když to srovnáte, když jste přišel 2016 a teď jste viděl, kolik se tady naběhá a dneska. No, je to hodně odlišný, když se předtím taky běhalo dost. No, zbolesavý, ale, když to srovnáte. Ale, no, bych to řekl asi nebyla Dudy, no. Tak kor tady ve Slavii, tady prostě musíte vyhrát každý zápas a kor trenéři, který teď vlastně přišli, je tady Jindra. Takže na tom si hrozně jakoby vyčnívají nebo chtějí, aby jsme v tomhle tom dominovali a vidí to tak, že vlastně všechny musíme přeběhat, protože každý už umí kopat. Dneska už, když se podíváte kamkoliv jinam, tak prostě ty týmy se prostě každý zlepšuje a právě dneska ta fyzická připravenost je prostě alfa omega. Máme tady oblíbenou rubriku největší prohra, největší výhra, největší emoce, tak největší výhra. Bylo to ze Slaví proti Příbrami, když jsme vyhráli 9-1. A největší, tam, jako největší? Největší z největších, tak byla to určitě tady výhra proti Sevě, když jsme postoupili v poslední minutě. To bylo něco neskutečného, ten zápas, to si všichni pamatují doteď a jak to bylo elektrizující a ty fanoušci jak prostě burcovali a takže na ten zápas to nejde prostě zapomenout. Když se do něj vrátíme chvíli, mi na něj tady vzpomíná kde kdo, ale vy jste byl na hřišti, věřil jste?
že ten gól padne. Tak nějak jsem měl pocit, že na stadionu až na pár jedinců, který odcházeli, což doufám, že dodnes si to vyčítají, protože to nedávalo smysl. Měli pocit, že se to ještě dá, že pořád existuje šance. Ten moment, když jsme dostali góla, tak už jsem si řekl, sakra, to už je. Je to v háji, protože... Góla na 3-2. Přesně tak. Bylo to hrozně těžký, už těžký nohy, ale dobře jsme vystřídali, byl vlastně na hřišti Mick a pak když jsme dali vlastně na to 3-3, tak to nás úplně zase nabudilo úplně někam do jiné atmosféry, takže a to jsme si říkali všichni, pojďme to otočit, pojďme prostě dát ještě gól a to jsem pak jakoby věřil, ale když jsme dostali gól na to 3-2, tak to bylo hrozný, tak kdyby na mě spadnul těžký balvan a nemohl jsem se vyškrábat vůbec. Ven, jako, to bylo. Když Ibra došoural balon do brány, nebyl to nejhezčí gol v dějinách, co se odehrává v hráči? Je to asi něco, to je asi moment, o kterým, když malej kluk chce být fotbalista, sní, že přesně na tom hřišti bude v tenhle ten moment, protože si, já si to taky nedokážu představit, co se vlastně ve vás odehrává v tu chvíli. No, neskutečné emoce, to prostě já jsem tomu ani nevěřil, že dáme góla a Neru v poslední minutě jsme dali góla. Teď já jsem nevěděl, co mám dělat, Neru všichni běželi k tribuně sever, tak já jsem se rozběhnul taky za nima a Neru jsem viděl, jak celá střídačka, lavička prostě běží za náma a pak už jsem si říkal, sakra, tyjo, my jsme vlastně dali góla, my vedeme, vlastně my můžeme postoupit, no a pak byl vlastně kolik, takže jsme slavili, to bylo úplně něco neskutečného. Slaví se i po zápase? taky vždycky se říká, že se neslaví, trenéři vždycky říkají, jo. Nebudeme slaví slavit, tak... slavit budeme, až bude čas. Lehce se slaví, protože pak jsou zase další zápasy, že to je koloběh zápasu, takže nemůžete slavit zase do rána, ale tak sedneme si s klukama a dáme si nějaký to pivko. A... Já se ještě vrátím maličku zpátky, když už jste teď na to narazil koloběh zápasů, když jsem se koukal před zraněním, vy jste měl 55 zápasů, což je strašný. Reprezentace včetně Slávie. Dá se to? Dá se to, ale jste vyšťavený strašně. Byl jsem fakt unavený. Bylo toho dost a pak se projevilo to zranění, takže... je toho dost těch zápasů. Teď pak asi... už se ani netěšíte na ty zápasy, protože tu už je jenom jako... Jak denodenně prostě to už... Největší prohra? No, největší prohra... Nejbolestivější prohra na hřišti, tak, abych to upřesnil. No, musím říct, asi to poslední derby, když jsme tam prohráli 1-0 a mě bolelo to koleno, takže to jsem se cítil dvakrát hůř. Nejbolestivější prohra, abych to udělal dramatický a složitý, a samozřejmě... v těch evropských zápasech. Protože, a teď se ptám kvůli zápasu s Barcelonou. 2-1, dal jste gól, budete navždy slavnej na Slávy. Nestačilo to teda na ten plakát, zjevně. Ale byla to prohra. Byla to prohra a ještě a jaká? A byl tam ten druhý gól, vlastně visel ve vzduchu. Je to tak, když si vezmu tady, vlastně, když jsme prohráli těch 2-1, dal jsem na 1-1, tak jsem si říkal, tyjo, my prostě neprohráme, my uděláme nějaký bod nebo vyhráme. No a pak myslím si, že za 10 minut měli standardku a dali takový prapodivný gól a to nás hrozně srazilo jako na kolena. No. Takže to nás hrozně, jakoby, nebo mě emočně a to úplně mě to dostalo, protože takovýhle gól dostat, tyjo, ze standardky, že ještě vlastně de facto vlastní, jakože tam kopne Suárez, ono se tam nějak odrazilo od ramene nebo odkač, to do brány, to bylo něco jako strašného. Největší emoce? Tak... Zranění jsem probrali. Asi jsem se dozvěděl tu diagnózu kolena, to bylo pro mě jako emočně jako... Hodně špatný a bylo to hrozně dlouhý. Sportovní emoce? A teď zranění je taky sportovní emoce, ale... Postup ale... do Ligy mistrů jednoznačně. Prostě sportovní úspěch, že... Kluž? Přesně tak. Že nejenom to, že jsem dal góla, ale obecně, že prostě jsme si mohli zahrát tu Ligu mistrů, protože to je každýho... vlastně malýho kluka sen
a mě se to splnilo. Mě by vlastně zajímalo, jak nad tím přemýšlíte. Často fanoušci, je to trend v Česku, říkají, Liga mistrů fajn, ale jako udělat tam body je zase o něčem jiným. Evropská liga znamená, že možná na jaře ještě budeme chodit na fotbal. No, ale Liga mistrů je prostě Liga mistrů, to je úplně odstřelená s penězma a prostě všichni na to víc koukají a ty zápasy jsou prostě úplně o ničem jiným. A když říkáte o těch bodách, no tak my jsme hráli první zápas na Interu a málo jsme tam vyhráli, takže to bylo... Je to tak. To bylo taky škoda, že jsme dostali v posledních minutách gola na 1-1, ale jinak když si vezmu všechny tyhle ty zápasy, tak jsme byli, dá se říct, i v některých momentech lepších. To nepochybně. Proti Dortmundu taky vlastně smolný zápasy oba dva, kdy to dneška třeba to jsou zápasy, které já nosím v sobě pořád jako vynikající. Byly skvělý zápasy, hráli jste fantasticky, ale to se nedá říct ani, že by to byla smůla. Prostě nedávali jsme góly, no. Ty šance, které jsme šli, když jsme tady prohráli vlastně doma 2-0, tak myslím si, že Maso šel jednou nebo dvakrát sám na golmana a nedal to, kdyby dal. Zase to vlastně to bylo 0-0, myslím. Tak by to taky vypadalo jinak, no. Nás srážely tyhle ty vlastně neproměnné šance. Plus, nesmírně zapomínat, kdo tehdy hrál v Dortmundu. Haaland. Kroos a další. To. Očekáváte, že se ještě vrátíte do reprezentace? Chtěl byste se ještě vrátit do reprezentace? Chtěl bych, určitě. Tak proč by ne? Můj první cíl byl, že se musím vrátit sem. Že musím se dostat do základní jedenáctky a to se mi zatím teď splnilo a teď je další meta přede mnou. Dobře, takže na euro. Uvidíme, jak to dopadne, teda nebudeme úplně předbíhat. Co říkáte, vy už jste mluvil o Lize mistrů, že to je úplně jiný, fanoušci a podobně, ale tahle sezóna je velmi speciální. Každý zápas je, de facto každý zápas je vyprodaný nejenom tady, nejenom na Slávii. Jaký to je? Překvapilo vás to? Překvapilo hodně. A jsme za to všichni rádi, protože když je vyprodaný stadion, kdykoliv, nejenom tady, tak se prostě vám hraje daleko líp a vypadá to daleko, daleko. Pro všechny je to prostě svátek fotbalu a jsem za to rád, že tenhle ten ročník chodí takhle hodně lidí na všechny stadiony. Je tady fanzóna, je tady spousta, na stadionu se zlepšila hromada věcí. Vnímáte to nebo vnímáte atmosféru, ale vnímáte všechno kolem? Vnímáme. Všechno currywursty. Vnímáme, tak chodí sem i naše rodiny, příbuzní, kamarádi, takže slýcháme, jak to tady jako, co se tady děje, ty fanzóny a jídlo, jak to tady je před zápasem. Takže si to všichni chválej a jsem rád, že to vůbec takhle, tahle ta možnost je. Snad se to bude ještě zlepšovat, aby bylo daleko víc všeho a já jenom doufám, že to fanouškům vydrží a že nás takhle budou podporovat takovýmhle jiným počtu. Co na hřišti? Hodně kontroverzních momentů s VARem, s nástupem VARu, zase to je ještě jiný dramatický situace, než jsme byli zvyklí. Vnímáte taky změnu? Teď mimochodem, když jsem koukal na mistrovství světa v rugby, který teď běží až do konce října, tak to na mě působí hrozně klidně, transparentně. Je tam komunikace, VAR s rozhodčím, není tam žádná větší emoce, nikdo se nevsteká. Tohle ještě tady trochu postrádá. Postrádá a já si myslím za mě, že jako všichni to víme, že chybí ta čára kalibrovaná, kde vlastně vidíte offside, ne offside. A pak komunikace s tím VARem, a bylo by dobrý, kdyby prostě všichni věděli, co si říkají. A pak vlastně nikdo nemůže říct ani popel, protože pak vy se dozvíte vlastně verdikt, který pak si pustíte zpětně na videu a vidíte to úplně jinak. Takže asi tohleto si myslím, že by se mělo jako daleko zlepšit.
A nejhorší je asi ty prodlevy, když vlastně čekáte, vlastně třeba dáte gola a teď najednou třeba 2-3 minuty se nehraje a vy vychladnete a pak najednou vám ten gol vlastně odeberou, takže to je docela špatné. Nevím, jestli se koukáte na rugby, ale tam je to taky vyřešený. Tam se vlastně oznámí, skříží se ruce, oznámí se, že to zkoumá VAR a hraje se dál. No, tak tam je to trošičku jiný. Tak kdyby to bylo, že jsme mohli hrát, ale tady se to přeruší a čekáte vlastně, než se to vlastně opraví a pak ty sekundy, ty minuty, pak je chyby vlastně, jakoby nám vlastně chceme hrát a vy hrozně vychladnete a pak je to, zase než se dostane toho provozního toho, tak tempa, tak to chvilku trvá. Vrátím se k derby. Poslední věc. A měli bychom dát určitě vzkaz pro fanoušky, který se chystají, bude jich opravdu hodně. A bude to i v sektoru hostů, jich bude nepochybně hodně. A co byste jim vzkázal? Přijďte na Honzu Bořila v základu. Vzkázal, no. Chtěl bych je pozvat prostě do našeho stánku, kde to bude krásný zápas. A jak my, tak i oni. Prostě se budeme podporovat navzájem. A hlavně, aby si to užili s náma. Já vám moc krát děkuju za rozhovor. Já taky děkuju za pozvání. A budem doufat. Děkuju, nashledanou. Díky, děkujeme za podporu, že nás posloucháte, mějte se pěkně. This is Slavia. This is how we play.